Pane Kováči, dnes srdnatý výkon, který nakonec ovlivnila jedna individuální chyba, jak vám je? Tak je to škoda, protože myslím, že šance na gól jsme si vytvořili. Lima měl obrovskou šanci na vlastně zastavu 1-0 na 1-1. Bohužel neproměnil, a tak bohužel je to jako o proměňování šancí. No, my jsme samozřejmě udělali hloupou penaltu, ruku. Já jsem to teda přesně ještě neviděl, ale říkali, že vlastně Kostič měl ruku nahoře, a to je taky podle mě strašně zbytečný. Takže je to o golech a ty bohužel nedáváme. Nervózní byl i ten závěr, kdy vlastně se čekalo na rozhodnutí VARu, jestli vůbec potvrdí branku nebo naopak nařídí penaltu pro vás. Viděl jste tu situaci a jak jste ten závěr samotný prožíval? Tak je to, jako prožíval jsem to. Tak myslel jsem, že ještě můžeme dát gól, a samozřejmě Ousou dostal ještě červenou kartu, tak jsme věděli, že budou čekat už jenom na breaky, že budou dobře bránit, ale říkám, tam jsme se dostávali už potom docela těžko, protože zalezli a oni ty soubojové chování tam mají skvělý vzadu, ty stopery mají silný, ale říkám, ten Lima tam prostě ten gól dát musí, prostě tak to je. Nedal jako tutovku z Plzní, teď nedal na zastavu 1-1 a prostě to nás ráží dolů prostě. Byl to dnes trochu i možná smolný zápas, protože kromě tady té šance tam byla i tyčka od Hlavatého. Jo, tak my jsme dobře začali podle mě. Prvních 7-8 minut jsme měli jako tlak, měli jsme tam od Kostíka, myslím, a od Kluma ze standardky dvě dobré příležitosti, a pak jsme dostali vlastně tu ruku, dostali jsme gola. Tam se z toho trošku vypadli, oni nás kluci zatlačili slavistický, ale prostě tu kvalitu samozřejmě mají, a říkal jsem, že jsme trpělivě, že prostě šance ještě přijde, šance přišla, neproměnili jsme to celé. I tak, jak jste si užil poprvé atmosféru na novém stadionu? Tak bylo to krásný, byl plný stadion, myslím si, že snad to byla jakoby dobrý fotbal, samozřejmě blbě pro nás, my potřebujeme bodovat, my jsme tam, kde jsme, ale samozřejmě jsme rádi, že jsme zpátky doma, a já jenom věřím, že ty lidi budou chodit i na jiný zápasy, a hlavně za 14 dní, že přijdou na Zlín.